時クリップ Zdravím vás, dámy a pánové, u dnešní recenze. Mé jméno je Honí Baba a dneska si budeme povídat o dalším TDčku, což je osmičkový japonský Type 5 Curry. Premiáček, který byl původně z beden vánočních, díky tomu jsem ho i získal. Dal jsem si s ním pár her, pak jsem na něj v záplou těch nových tanků docela úplně v pohodě zapomněl, což mě trošku mrzí. Každopádně díky jednomu mému divákovi, který měl zájem o tuhletu recenzi, tak jsem to zase vytáhl a docela jsem byl překvapený. Tak, co se týká plusů. Začneme tím dělem, který je velice slušný, máte průměrný poškození na ránu 500, jste schopni dát přes 600 úplně bez problémů, což považuji za velkou výhodu. Průměrná průbojnost na základním APčku 252. Rychlost už není tak dobrá, ale o tom se povíme za chvilku. Co se týká času zaměření a rozptylu v základu 0,33 rozptyl na 100 metrů, což není špatný na to, co to je, a čas zaměření po 2 vteřiny, což je taky velice superová záležitost. Omezení otočení dělá 12x12, což není kdo ví jaká hitparáda, na to si bude muset dávat pozor, když už se bavíme o tom děle, ale díky tomu rychlému dotahování a chování té korby nás to kdo ví jak štvát nebude. Co se týká další pozitivních vlastností tohoto tanku, rychlost dopředu 40, couvání 18, což je paráda, v základu otáčení korby 40, což je velice slušný. Co se týká posledního zásadního plusu tohoto tanku, tak je základní dohled 380 metrů, kdyby to bylo těch 390, vůbec bych se nezlobil, přece jenom by ta efektivita šla nahoru a nebyli bychom tak nucený to hrát s tou optikou, dalo by se to hrát ještě víc agresivněji. Tak, to by bylo tak nějak všechno, co se týká zásadních plusů tohle tanku. Teďka se můžeme bavit o nějakých těch minusech. Začneme tím pancířem jako takovým. Ono to svádí hrát to v první linii, jelikož je 220 na předku, co se týká toho pancíře. Každopádně boky 50, bacha na to, hečka vás milijou, jak nemáte výdrž podvozku, okamžitě detraky s demičem. Co se týká vany, velký špatný, po každý motor, posádka, munice, kolikrát výbuch. Jsem tam haluzově, tady něco odrazíte, zvlášť jak je to takhle naklopený, když půjdete lehce do toho kopečka, tak ano, je to schopný trošičku podržet jako třeba takový Ferdinand, ale spíš na to nespolíhejte. Ale díky tomu, když budete nějak zásadně couvat po výstřelu, tak doporučuji se s tím tankem vrtět, využít tu mobilitu a otážení té korby. Jelikož když se budete solidně vrtět, tak máte možnost, že se to takhle sveze přes ten předek, případně tady přes ty ostrý úhly. Když to bude takhle lehce naklopený, tak to nemusí projít, nebo to sežere to dělo. A vy nedostanete žádný damage, což se velice hodí. Ta mobilita tam na to je. Další minus, základní maskování, není to kdo ví jaká borcovní hodnota, což se podíváme v porovnání, ale je potřeba u tuhle tanku řešit maskování na posádce a bratry ve zbrani, bez toho se nehnem, pokud to budeme hrát na tu střední vzdálenost nebo na dálku. Tak, to jsme si shrnuli plusy minusy, za mě ale i tak, ten tank je velice slušný, univerzální, mohl bych ho doporučit úplně každému, co se týká nováčků, není náročný na zdroje ani na žrádlo. Potěší alfou, chováním a doměřováním toho děla, mobilitou, otáčením korby a jednoduchostí na hru. Každopádně to maskování tam trošku chybí, ale s tím se dá pracovat. Pořád lepší než Hory 2. Řekněme spíš 100násobně lepší. Hory 2 to je samostatná kapitola, na kterou se teďka chystám, jelikož je fajn si to porovnat face to face, takže máte se na co těšit. Tak, co se týká toho, co tam vozit, nevozit, za mě nabiják, optika, jako experimentální turbo, ale druhou úroveň a jako druhý slot. Nabiják, optika, ventilace. Ta ventilace nám pomůže díky tomu, že zase o malinko rychlejc dotahujeme, máme o malinko lepší DPMko a hlavně rychlejc se otáčíme a celkový chování toho tanku se taky zlepší. A hlavně je to univerzální sestava na to hrát to na blízko a na dálku. Pokud budu mít mapu, kde nevyužiju ventilaci, jsem nucený hrát spíš na blízko a přece jenom potřebuji mít tu mobilitu, tak doporučuji mít oba tyhle ty sloty, kde si vlastně hodíme potom experimentální turbo na začátku hry a zase malinko si zpříjemníme zážitek hraním tohoto tanku.
Pokud bychom se bavili o tom, co tam vozí, když bychom tady měli to žrádlo, ale nemáme schopnost zašení na posádce, na co si dávajte fakt bacha. A říkám to po každý v těch videích, jak to hrajete s tím žrádlem a nemáte schopnost hašení, určitě si tam dejte směrnici na hašení, je fakt to pro posádku, dá se to koupit i za kredity. 100 těch směrnic stojí 1 800 000 kreditů. Tak, když bychom si to sem takhle rovnou hodili, nebudeme to kdo ví jak hrotit. Tak. Alternativa, co tam vozit, nevozit, za mě určitě by zvážil i vylepšený otočný mechanismus, když bych měl to žrádlo. Taky to tomu docela pomůže, teď se jenom získáme něco málo do toho rozptylu za pohybu a taky plus 10% otáční rychlosti korby, což je taky docela zajímavá záležitost. Každopádně buď to vylepšený otočný mechanismus, anebo ventilaci na dvě čáry, tu bych tam potom taky dával. Jo, momentálně jsme na 430 a to není dvoučárková. Tak. V momentě, kdybychom tam dali to žrádlo, tak jsme na 450 metrech dohledu, což je dostačující. Na agresivní styl hraní je to úplně v pohodě. Rychlost otáčení korby, tak jak to je, skoro 45 stupňů, což je paráda. Čas zaměření 1,84, rozptyl na 100 metrů 0,29, DPM skoro 3000. Parádní hodnota. Rozhodně takhle bych to i zvážil, pokud budu hrát agresivně. A kdo ví, jak taky neproděláte. Goldit úplně přímo nemusíme. Tak, to by bylo tak nějak vesměs všecko, co se týká variant, jak to vozit, nevozit, samozřejmě v rámci vašich možností. Co se týká munice, máme tady klasický APčka, goldový APčka a Hčka. Co se týká průměrného poškození 5 kilčo, což je docela fajnový. Průměrná průbojnost není špatná, 252 na goldu 298, což je docela příjemný. Bohužel rychlost granátů základní APčka 980, kdyby to bylo těch 1100, bylo by to mnohem lepší. Každopádně s těma hodnotama se pracovat dá, ale se to trošku cviku. S goldovýma je to trošku lepší, tam je krásná hodnota 1150 metrů za sekundu, takže vesměs, když už teda budete hrát hlavně s těma goldama, tak tady to je fakt opravdu dobrá hodnota a dobrá rychlost. Ečka. Průměrný poškození 630, což není špatný, ale velice pěkná a solidní průměrná průbojnost 90 mm, což je velice pěkný. Rychlost granátů 900, s tím se taky dá pracovat. A co se týká nákupu těch granátů, 1160, vzhledem k tomu, jakou máte alfu a že jste schopni dát přes 600, tak se vám to úplně v pohodě zaplatí i s těma goldama, který stojí 5200 za kus. Každopádně u tohle tanku není potřeba, kdo ví, jak goldy, ty APčka se chovají v základu velice dobře a ten tank je velice dobrý na výdělky. To se týká polního vylepšení, já doporučuji plus 30% k výdrži podvozku, 15% k zachování rychlosti. Ano, je to za minus 5% k rychlosti otáčení korby, ale tuhle tu záležitost si vyřešíme posádkou, kde máme schopnost profíka, takže to zase krásně vynulujeme. A další záležitost, já jsem šel spíš do toho rozptylu, samozřejmě záleží, jestli budete hrát na větší vzdálenost nebo na blízko. Každopádně Karina má dobrý hodnoty, co se týká dotahování, ale na tu větší vzdálenost se mi stávalo, že jsem pak netrefoval. Ale po namontování tohle zařízení to docela fungovalo. Další záležitost, kterou bych tam fakt zvážil a doporučoval, plus 2% k dohledu. Je to za minus 6% zmaskování po výstřelu, ale vzhledem k tomu, že v základu nemáme skoro žádný maskování, tak nás to zrovna dvakrát netrápí. A určitě, pokud nemáte vylepšený vybavení, tak doporučuji šestkový slot, dát si tam to odhalování a dát si na to optiku. Takže to máme takhle krásně všechno rozklikaný, tak ještě dostaneme bonus, minus 3% zrostu při otáčení korby, což se taky hodí. Tak, když se podíváme do porovnání, já jsem se dal akorát tu hory dvojku, Jagdtiger Prototype, který je velice zajímavý, co se týká těch hodnot, docela podobný i Karině, samozřejmě jenom v určitých mezích, a zábavný VZ-ku, jenom kvůli té mobilitě. Každopádně, velice solidní poškození na ránu, průměrně 500, což je velice dobrý, Jagdtiger Prototype to má velice podobný 490. Průměrná průbojnost 252, tady malinko kralujeme, je to sice jenom malinko, ale přece jenom. To se týká další záležitosti, která by nás měla hodně zajímat. Rozptyl na 100 metrů 0,33 v základu, což je velice slušná hodnota. 0,34 je taky velice pěkný, každopádně my to srazíme na 0,3 a tu chvíli je to velice efektivní.
Čas zaměření je dost příjemný, 1,92 v základu, což je ideální, když je to pod ty 2 vteřinky. Bohužel bez toho skoro 3 a rozstyl taky není kdo ví jak dobrý, ale to se dá posichrovat. Každopádně, průměrný poškození za minutu 2353. Není to úplně tak excelentní, kdyby to bylo jako to VZ 2810, tak si myslím, že Karinka by byla velice vražedná a hodně zajímavá. Co se týká ty výdrže 1250, což je takový průměr až podprůměr svým způsobem, není to úplně ideální do první linie. Horina má dokonce 1400, kdyby to bylo jako jak Tigre prototype, tak by to bylo 1600, což by bylo úplně ideální u té Kariny. Veze to 1100, ale to není úplně reálně do první linie, to je takový svým způsobem vychytralější tank. Ale těch 1250, kdyby to bylo aspoň těch 1400, bylo by to fajn. Jo, kolikrát nám ta jedna střela i chybí, to bychom mohli ještě reálně sníst a díky tomu to potom jde docela dolů. Každopádně co se týká pancíře, 220 na předku, ale na něj není kdo ví jaký spoleh, jenom haluzově občas něco odcinkáme nebo proti nižším týrům bez goldu. Na boku 50, tam nás budou milovat hečka, bez problému za full to funguje, to se týká Horiny, ta je na tom dost podobně. Jak ten prototype, ten to má trošičku lepší, tam ten pancíř funguje, ne že ne, přece jenom. Co se týká pohyblivosti, max rychlost 40 km/h, couvání 18, což je docela slušný na tenhle ten stroj. Hory dvojka je na tom mnohem hůř, jenom 30, couvání 15, což není úplně dobrý. Jak ten prototype, ten má 38, couvání 12, což je takový, řekněme, spíš podprůměrnější, ale rychlost dobře 38 není špatná, každopádně se to vleče, což mi říct nemůžeme. Výkon motoru 750, když si vezmeme, jaký jak Tiger těžký a výkon motoru jenom 700, tam to bohužel trošku ztrácí. Veze to 50, couvání 20, ale ten je v celku rychlejší a hlavně lehčí než my. Co se týká rychlosti otáčení necelé 40, což není úplně špatná hodnota, každopádně pomalejší lajtíky střední tanky, ty vás jen tak neobjedou. Veze to má skoro 44, tam s tou posádkou a výbavou té lajty de facto úplně v pohodě si ukroutí. Je to vesměs 50-50. Hory, dvojka, jak Tiger, bohužel, tam ty hodnoty jsou dost špatný. Co se týká další záležitosti, maskování v základu není kdo ví jaká hitparáda, proto doporučuji to maskování hodně řešit, když budete hrát, řekněme, spíš jako podpůrný tank na tu větší vzdálenost, ale co snadno svítíte. Příjemný dohled 380 metrů v základu, kdyby to bylo těch 390, aspoň by v ničem tak nějak malinko vynikal, de facto bychom si byli schopni nasvítit hromadu sami, aniž bychom kdo ví jak řešili tu posádku nebo lepší výbavu. No, to je tak nějak ve zkratce všechno a teďka se podíváme na nějaký ty replaye. Tak jsme u našeho prvního replaye, tentokrát standardní výbava. Tady mi trošku chybí automatický hasičák, ale bylo to ještě době, když jsem měl sílu zvyku tam mít klasický. Každopádně tuhle mapu zrovna dvakrát nemusím, přijde mě dost mrňava na tyhle ty týry. Dobrý, tak pro 5-6. No, každopádně oni budou přežít na D2, to je ideální to tam hnedka poslat. Dobrý, za 511. No to umí pěkně štípnout. Taková výhoda. Samozřejmě, že letíček. A pojď. Tak nic. Tady trošku bohužel to zklamalo, ale to do té hry patří. No, budeme si to muset zkusit pak vykompenzovat. Každopádně hromada tanků tam je. Takže E1, E2, ta bude tam teďka momentálně pěkně nakotlená. Každopádně kopeček náš není. Evánek to obsadil. Proti tomu Kylana. No. Každopádně kámoš tady má Terminátora, jede proti KV5C. 53 TPčko, s tím by neměl mít žádný problém, každopádně ještě tam je Hory dvojka. Ale to není tak nebezpečné jako Karina. Já jí to svádí a já kolikrát vždycky vystřelím, netrefím a pak mi ta střela chybí, že tam zrovna se někdo spotne, bylo by to úplně zadarmiko. A zákon schválnosti. Každopádně sledujeme tu minimapu, tady ten letík je dost nebezpečný, ten musí jít dolů. Tak, Evánek je na středu, tady máme malý spotíček za Kylanu. A furt přemýšlím, kam bychom mohli najet.
Ale chce to trošku rozvahu. Ale to tady budou hlavně prostřelovat, jo? No to je potřeba se připravit. Je tady hromada TDček. A kde je malinko inteligentnější, tak to je prostřelovat. Každopádně Evan ten nás tady bude teďka spotovat. Takže legrace tady pomalinku končí. A fešák. Au, tak ten má fakt smůlu. Tak ten měl fakt smůlu. To už je vlastně po druhý, co jsme ho trefili. No. Emil 1, ten je tam, kde má bejt. Akorát bohužel už brzo nám tady asi zaklepe bačkorama. Artina tady není. A tady to je škoda. Tady to bylo dobře naklopený. Jo, to je jenom super obsidian. Ono to tam je možný trefit, ale zrovna vždycky se víc vohne a to už je potom problém. Každopádně obsidian, ten je problémový, díky tomu jak je naklupený. Tady to bylo zrovna do té nejsilnější části. No a co to zkoušet, máme čas. Ano, by to tam mělo vlítnout, každopádně záleží na RNG. Tak nic. A z potíček, to se zlovit nemůžeme. Tak, kombo máme kolem 2 litrů. Já vždycky doporučuji, tady když už jste za tím křovíčkem, tak si zajet co možná nejvíc dozadu k té stěně. Spotli jsme VZ-ko. Dobrý, dobrý. Ten dole tady dělá fakt hodně. Tak věříš, nevěříš. To by bylo asi trošku hloupý. Trpělivost růže přináší, nemůžeme se tam moc rvát. Je to minus 4000. Dobrý. Hou, 616. To je masakr tohle. Hou, a už nakupujem, KV5 se hlásí o slovo. No, každopádně ten nás zrovna dvakrát neohrozí. Nedává to takový poškození. Tak. Kam pojedem tentokrát, abych se tady podíval na tu KV5 s horinou. 53 TPčko tam bude taky podle mě zavrtaný, ale do útoku snad nepojedou, to už by bylo od ní docela troufalý. Tak. Tak schválně. No, tady měl chlap štěstí. No, ona KV5 má místa, který dokáže velice slušně jak zužitkovat. Horina mě spotla. Tak schválně. A je škoda, kdyby to bylo o trošičku víc, měli jsme ji pěkně na mlasknutí. Tak, ano, riskujeme. Pokud budou inteligentní, budou to zkoušet prostřelovat. Každopádně pancíř tam nějaký i máme. Ale spoleh na ně není, rozhodně ne. Tak jo. Tady mě trošku vadí ty stromečky. A je tam pěkně vzadu zavrataný, takže na tuhle tu vzdálenost ho nespotnu. Zkouší, zkouší. No, to je 34. To tam bude asi zkoušet taky. A nechci ho tam nechat samotného. Ale, ale, ale. Kam pak pojedeš? Já, pojď. Proč to nemůže být za 600, byla by to větší sranda. No, každopádně nějaká legrace ještě bude. No, daří se nám to otočit. Ale KV5 musí dolů a hlavně taky lana.
ISU 152K to není až takový problém, ten vystřelí jednou, než to tam nabije, než doměří. A ta Kylana je proti tomu mnohem nebezpečnější. Tak to snad není možný. A jo, tak na tu větší vzdálenost. Tak, co teďka? Já bych si tam dojel na to 53 TPčko, pokud tam nebude ta Kylana. No, letíček teda jede. Nevím, to LTčko mně přijde takový nějaký zvláštní. Pokud má představu, že Kylana je do první linie face to face, tak to asi moc nedoporučuju. A koukám, že tam spíš tím způsobem asi komanduje všechny okolo rozkazama. Jak to potom jo? No nic, takový hráči jsou tady taky. Dobré je takové hráče moc neposlouchat, jelikož vás potom navedou na smrt. Samozřejmě vám už vůbec nepomůžou. Tak hodně točit do ostra. Tady jsme měli štěstí, trefil mrtvolku. Tady to nebude dobrý hráč. Tak se nakrmíme, když už to jde. Jo, bacha na tu Kylanu. Tak jo, odsouvem si. Počkáme, třeba udělá chybičku. Tak co, fešáku. No, ale je to docela těžký tady laborovat. A letíček už jí má. No, tak to už nemá šanci. To už neukroutí. Ta výhoda je, že Karina je schopná se ukroutit docela solidně. Samozřejmě záleží, jaký máme priority ve výbavě. Pojď, pojď. Je kousek. Tetrak. Jak to už tam ji nenechají. No. Každopádně co teď? 122 TM-ko, SU 130 PM. No. Tohle to bude trošku horší. Každopádně podíváme se tady na Poláčka, kdybychom ho trošku doklepli. Tak. Bohužel, ten nemá šanci. Tak, teďka tam nemůžeme. A 100% tady míří to sučko. Takže si budeme muset udělat malinko okruh, aby jsme se nadechli, nechat trochu ten tým pracovat. Pojedem, pojedem. A tady si říkám, dám tam to hečko. My jsme mu ji tam laskli za těch 600 minimálně. Tak co, pojedeš, pojedeš. No, on tam bude zavrtaný. Jasně. Tak jo, to byla moje chyba. Nejdy to nadletí, no, bacha na to. Ty už je to vesměs jenom doklepat. Mě zajímalo, jestli ho ještě stihnem. Bohužel, no nevadí.
Koukneme ještě na výsledky. Tak, když se podíváme na výsledky, máme jeden klíček, skoro 3800 nastřeleno, 4 kritikály, 300 odcinkáno, 1613 asistence, vítězství a první třída. Což není špatný na základní výbavu, na první de facto hru po dlouhý době. Každopádně podíváme se na další. Tak, máme tady druhý replay, tentokrát zase četa s kámošem. Jsem si sundali automatický hasičák. Tak, tady je to proti osmičkám, je tady jedna artina. By reálně nám vůbec nemělo vadit. Každopádně premiový Eber, z toho radost nemám. Tak, já se najedu tady nahoru. Ideální pozice D6. No, neuvidíme. Hlavně tady nezničit ty baráky, jinak bychom se spotnuli. Ani levě, ani pravé nic neschazovat. No, takhle když tam někdo neopatrně přejede, tak my ho spotneme, což nám stačí. A i když vystřelíme, tak díky tomu, že tady ty baráky stojí, tak nás tak snadno nespotnou. No, tam vlastně ten kupeček, což je G6. A v ten moment, jak bychom vystřelili a ten barák napravo by nebyl, tak nás hnedka vidějí. Takže všichni inteligentně zajeli co možná nejvíc dozadu. Mají jich tam docela dost. No, chvilku počkáme. Co se týká C1, tak tam momentálně nikdo není. Všichni jsou zavrtaný dole. A na středu to vypadá pěkně. A hleme se, premiáček. To je přesně ten, co nemám rád. Tady máš jednu. Tak, musíme si dávat bacha. Hezký odstup. No, škoda. A no, byl pěkně drzej. A už jsou nahoře. Co s nima? Já musím tady trošku se stáhnout. Ta žlutá linie je pro nás dost důležitá. To je vlastně maximální dohled díky rádiovému signálu. A to samé platí i pro ně. Plus minus, když zajedeme víc dozadu, tak by nás neměli ani vidět. I když budeme spotlí. No. Já jsem si dával bacha na to Evra, ten se bude chtít určitě pomstit. No, jak my to tady zahrajeme? No, přemýšlím. Do toho středu se mi nechce. Ale spíš to asi zatáhneme zpátky. Tohle nedopadne dobře. 2-5, to vůbec. To je otázka chvilky. Tak, každopádně, budeme se muset snažit něco nastřílet. Já teda jedu hlavně ty klasický APčka, přece jenom ta Karina je výborná na výdělky. Tak proč to nevyužít? Tak pojedem, děláš tam chybičku. A no, možná, že jo. Ještě trošku. No, já jsem to zkusil zbytečně. Tak jsem si počkat. A to je přesně ono. Teď to půjde. A, pěkný. Škoda bez zápalu. A. G-Sor, tohle ten je docela nebezpečný. Dobrý. Zkusili jsme vyšla. A premiáček tady už zase jezdí. A tenhle ten premiový Ebr nemám fakt rád. No, každopádně to poškození na ránu je fakt hodně dobrý. To se mě fakt líbí u ty Kariny. Já ti ještě pomůžu. Už se bude muset začít trošku starat jinak.
Jo, kámoš přijel na pomoc, výborně. No, tamhle je ten pancéřovaný Ital. Ten momentálně určitě bude používat ty mrtvolky, takže pro mě to bude teďka problémový ho trefit. Dobrý. Tak, hezky do ostra. A mě se vrtět. Já vím, že teďka dělám chybu. Nejde o to tam najet. Bych rád ještě trošku pomohl tomu týmu. Samozřejmě, že tudy ma pojedou. Nazdar, Irone. Pum. Tak jo. Dobrý, dobrý. A pojďte fešáci, jdem si zahrát. Tak dobrý, dobrý, dobrý. Nevím, jak je na tom ten Ital teda. Jestli má nabito, tak to bude problém. Každému se mu snaží tam něco dát. A to je docela váhám, no. Je to takový problém, mi potřeba by, aby ten tým tam taky trošku najel. Nebo ten náš Terminátor. Au. Dobrý, jedna. Měl neby to, bohužel. No, chtěl jsem si dát ještě nějakou tu střelu. Teďka už kluci fungujou, musím ještě počkat. Každopádně koukneme ještě na výsledky. Tak, když se podíváme na výsledky. Máme jeden klíček, 4147 nastřeleno, 4 kritikály a něco málo odraženo. Každopádně chtěl jsem to sem dát, aby bylo vidět, že ta Karina něco odrazí i neodrazí, nějakou tu chybičku. Ale to poškození je velice solidní, na ty výdělky je to fakt dobrý stroj a za takovou chvilečku přes 4000, proč ne? Tak, máme tedy náš třetí replay, zase opětovně výdělečná sestava. Vesměs další replay z jednoho dne. A tady to bylo hlavně testování klasické výbavy, zkoušeli jsme, co to je schopný vydělat za pár her. Já teda reálně pojedu na G4, když teda TDček je tady požehnaně, to je vždycky taková super zábava tady. Ej, kamošovi trošku asi hrabe. Ale nevadí. No, tady bohužel není jak to vymyslet jinak, já na D1 zůstávat nemůžu, do útoku to úplně nedoporučuju. To je 34B, to nás tam úplně v pohodě propáře, ale Bčko má velice dobrý přesný dílo. Takže reálně se s nima fakt nechci přestřelovat. A i kdybychom nějakým zázrakem to tam vystříleli, tak si nás tam potom rozeberou. No, lepší zůstat tady, na krmice. Výborně. Tak, Linux se dole. Hlavně opatrně. Jo, tak pojď. A je trošku vidět ta moje nerozvážnost. 522, to je docela solidní. Tak, koukám se na lag. Tady se naměříme na toho našeho. Dobrý. Ať mi chybí. Pojď. No, tak nic. Kdybychom si to vykompenzovali. Ale jo. Výborně. A pěkně to skáče. Taková rychlá řežba. Tak jo. Teďka jak na to? Orka je na středu. Se to tam snaží nějakým způsobem řešit. A tady zkusím někoho vyhmátnout. Ale přece jenom dělají občas tu chybu. Dobrý. Krásná kombinace. A tady si tak reálně všímám, to bylo ještě před updatem hry, vlastně se propojilo to poškození v četě, když to bylo vlastně celý žlutý. Teď už to reálně není snad ani možný, nebo nevím, jestli se to dá nastavit.
Vlastně vidíme jenom naše poškození, jako na druhou stranu, proč ne, ale bral bych tu možnost vidět obojí. No, levečko, to tam je fakt problémový. To je 103. To můžeme zkusit. A hezky. Jako je trošku RNG halu, samozřejmě. A ty APčka umějí. Občas, jo. To je jenom to padá trošku do obloučku, takže ta šance tam je. A škorpík. Škorpičku. Ukaž se. Tam to nebude moc dobrý. Já tam nemůžu najet, abych mu pomáhal, jakmile se spotnu, tak mě tam rozstřílí ten burák a kdo ví, co tam ještě všechno stojí. No. A Kaliban je tam sám. To tady rozstřelím, aby jsme tam mohli vidět. Aspoň trošku, snad to aspoň k něčemu bude. No, škoda, tady to bylo zbytečný zaváhání. No nic, jedem dopředu, ale dál od toho žlutýho kruhu, takže to znamená, já nechci, aby mě viděli, výborně, nechci, aby mě viděli na E0, že tam budou navrtaný. Tak a popojedem. Máme krásný 3000, 3 klíčky v četě, výborně, takže teďka dobrý, aby jsme neumřeli, aby jsme měli aspoň bratry. By se hodilo, zase pro změnu pro jednou. Kámo, neumírej. A to už zvládnem. No samozřejmě, že burák tady byl připravený. Tak, centiák tam je zavrtaný a heleme se. Udělal pěknou myšku, tak pojď, pojď. Pojď, pojď. Jasně, na mě se otoč. Dobrý. No už je tam jenom ten nastron. No, byl by fajn mu dát jednu ránu. Klidu. Pojď. Dobrý. Aspoň ještě jedna. No, 3,5. Docela ujde. A nic, koukneme ještě na výsledky. Tak, když se podíváme na výsledky, máme 3 klíčky, 3535 nastřílenou, 3 kritikály, menší asistence, vítězství a bratr bez zbraní. To je docela solidní. A nic, koukneme na další. Tak, máme tady další replay. Pětomně to samé. De facto replay taky ze stejného dne. Pětomně četá s kámošem. Taková ta milující lomeno nenáviděná mapa. Malinovka v celku je zajímavá a zároveň je trošku stresující. Dopadně máme dvě artiny, zase hromadu TDček a je to proti devítkám. No já tady trošku zariskuju, pojedu si na F6. Budu doufat, že to vyjde, přece jenom lajtíci tady jaksi asi nejsou vůbec, nebo nejsou, tak. No ale každopádně kde nejsou letí, tam jsou buráci. Na to je fakt potřeba si dávat bacha. Ale když tam má dobrou optiku a systém velitele, tak se vás ptát nebude. Nedej bože ještě ventilaci. No. Je to profláklá pozice, takže je dost možný, že tady jen tak něco schytáme, aniž bychom se spotli. Už tak většinou bývá pravidlem. Tak, klasický matchmaking, všichni jedou za jedním a nikdo se nějak zásadně nesnaží. Kámoš ten zůstal na základně, snaží se tam vesměs něco vidět, ale ono to asi nedopadne tímhle způsobem moc dobře. A já si tady reálně říkám, jak dlouho tady asi budu. No, Leopard tam svítí, dostává tam od Artiny. Což už znamená, že to bude hodně těžký vyhrát.
De facto, co se týká H2, tam nevíme nic, co se děje. Pravděpodobně ho tam svítí ten burák. A nebo jedna z devítek. No, fešáci už jedou náhledu k mlýnu. Ano, jsem přesně čekal, že to někdo zkusí. No, jako skoro se ani netrefil, no. Dobrý halus. Ale to do té hry patří. Byl jsem tam zbytečně moc dlouho, je potřeba si to taky ukázat. Je to taková klasická hra, malinovka. Nikdo nic. Moc těch pozit, jak to zahrá s tímhle způsobem, tady není. Bohužel bez těch lightů nebo aktivních medek se to hrát taky nedá. Takže pro nás teďka de facto to znamená, že musíme vyčkat, jak to bude vypadat a spíš se připravit na to bránění, kdyby jsme se mohli trošku, jako řeknu, trošičku víc nakrmit. Tak jo, zkoušíme znova. Teď už by tady mohl být klid, že přece jenom za tu dobu to mohli prostřelovat a zjistili, že to tady vybuchuje. Pro ně znamená, že tady nikdo není. Ale tohle není dobrý. Teď by to chtělo, aby T-34-3 nebo Panther 2 to zkusili na tu D5. D5, D6 tam vykukovat, hezky ze spoda. A v tu chvíli tam můžeme začít něco dělat. Samozřejmě je to dost riskantní. A heleme se, Panther tam pak jede. Dobrý. Já se když tak pak pojedu na D7. Tam je takový křovíčko, kde se člověk může malinko schovat. No, každopádně tam jsou popadaný nějaký stromy. Že tam někdo bude. No, kopec je náš, to je dobrý znamení. Ale pořád to není vyhraný, jo. Tady, když tam najedou špatně, tak je přes tu linii A2, A3 úplně v pohodě rozstřílej. A pár chytrých hráčů bývá ještě na té B1 lomeno A1. Tam de facto je možnost to střílet úplně bez problémů, až byste se spotli. Hodně dobrá pozice, když vás tlačí do kouta. No. Tak to je přesně ono, na A5 se tam někdo je, ale my se proč je to, pojď špagetko, pojď přes pásy, by to bylo lepší, výborně, to se mně povedlo, to jsem chtěl. Chlapec už nemá opravy, tím líp. Na chvilku vydržíme, kdyby náhodou tam nebyl sám, dobrý, tak a popojedem. Není čas ztrácet čas. A popojedem. A mi trošku chybí to experimentální turbo. Bohužel. Vždycky doporučuji si udělat dvě ty sestavy. Jednu takovou výdělečnou, druhou trošku aktivnější. Kde by bylo dobrý mít experimentální turbo, nebo aspoň klasický turbo. Tak hlavně nedělat chyby zbytečně. No. Koukám, kámoše, tam někdo svítí. To znamená, že někdo bude na pozici G2, G3. Anebo F5. Ale to bychom svítili i my, takže to vesměs bude tam někde dole. Takže máme vesměs pozici H2 a G3. No, já jsem tady vesměs tak nějak to naznačil, že by tam asi někdo mohl bejt. Ať si na to dá bacha. No, Panther teda jede dost agresivně.
No, třeba nám něco nasvítí, abych se ještě popojila. Pojď, pojď. A jasně, že jo. A už to začíná, takže popojedem, popojedem. Na mě opatrně, tak nějak proti ním přes to křoví. Kdyby byl někdo na A5, A4, tak by nás mohl spotnout, takže opatrnost. Up. No, pěkný. Tak jo, halus. Škoda, nadletěla. A to do týry patří. Tím se počítá. Každopádně pánvička není, kdo ví, jaký opečko to. Zázrakem to taky odzinká, stejně jako my s tou Karinou. No. V jednotě je síla. Když se někdo spotne, musíme to hnedka střílet. Tady to bylo dobrý. Dopadně ten standard je potřeba, aby už nesvítil. Musíme, uvidíme. Dobra. Ale standard nás tady bude všechny svítit. No, to je velký špatný. Tam trošku je problém ta kobra naše. Ta reálně by se tady teďka hodně hodila. Jako svádí to tam najet, ale ta podpora není dostačující. Mě by netka spotli a já už ty HPčka nemám plný. No, tam je zase. Tak už pojď. Výborně. Konečně dole. Tak jo, co dál? No zatím nemáme, kdo ví, jaký porcovní výsledky, ale bohužel tato mapa je vždycky taková utahaná. Máme se. Tak co, dáme oko za oko? Asi tě pamatuju. 507. Koukám, kobra jede do útoku, což je fajn. Kdyby to chtěl leoparda, aby tam taky ne, ale jsem tam vesměs tak nějak snažím říct. Bez tu minimapu. Reálně je potřeba, aby to vzali z té levé strany, pak se to dá zatlačit. Asi to je předmířím, kdyby to je náhodou vykouk nějaký fešák ještě, ale... A někde bude zavrataný to střevo. Pánvičku bez tak. Tady pořád ukazuju, že by tam možná někdo mohl být, tak ať si daj bacha. No, kobra to tam bere, tak těme docela solidně. Kamož tam furt svítí, což je mi fakt nějaký divný. Tam reálně musí svítit, no ale my se, tak ono nakonec osvítilo střevíčko. 501, bohužel, kdyby to bylo za víc, tak jsme ho pěkně mlaskli. Tak ještě počkáme. Chlapec tam nebyl sám, dobrý. No, ale mese, on tam byl fakt ten burák. Tady už to asi neodhadnu. Bohužel, chybí mi signál. Tady kam už se jde pomstít. Ano, to do té hry patří. Dáme se, pánvička. Tak na tebe tady čekám celou dobu. Výborně. Škoda. Vteřinka.
Dobrý. Napraveno. Tak a teďka co dál? To bude trošku horší. A já si říkám, když tak tam najedu, třeba by jsem teda dojeli kamoš, aby pokud možno tady byl co nejvíc díl. A ono to půjde. No už ty výsledky jsou lepší, máme tady skoro 3000, 2 kilíčky, což je dobrý, trpělivost růže přináší. Tak, dopadně ty heaveny ty tam asi nepojedou, to je na jednu stranu sebevražda taky. Tak, já teďka bych potřeboval, aby Ferdinand se tam taky nějak dostavil, přece jenom dává solidní poškození na ránu a penetraci má dobrou. Ale trošku se bojím toho devítkovýho vezeta, přece jenom si tam dá hečka z boku by nás mohl pěkně nepříjemně štípnout. Tak jo, uvidíme. No Ferdinand jde ke mně. Poslední 2 minutky. Já už si říkám, že tam budu muset asi najet. Počkám na tu kobru. To jde na B1, což dělá dobře. Tam bývá někdo zavrtaný. A já už jedu. To nemá cenu. Takhle přesně. Rojnice, hoši, rojnice. škoda. Ale mese, to je to, co jsem tady přesně čekal, že tady bude. A teď mi ta hrána chybí. A dobrý, aspoň vypínačka. Tak, spotli jsme Artinku. Utíček probíhá, paráda. Tak co ty fešáku? Tebe nechci, tebe chci. No. Jdem do nich. Výborně. A je to tady. A jen zkoukneme ještě na výsledky. A když se podíváme na výsledky, máme 4 kilíčky, 3774 nastříleno. Vítězství a druhou třídu. Že vesměs ta trpělivost se vyplatila, ale hra velice dlouhá. Tak, jsme zpátky v garáži. A co si o tom tanku říct na rozloučenou? Za mě, jak jsem se říkal na začátku, superová mašinka, dobrá mobilita, otáčení korby, slušný dílo, který rychle dotahuje, dobrý průměrný poškození, jednoduchý nahoru, superově vydělává, můžu ho doporučit úplně každému, nováčci ho budou mít fakt rádi. A mě krásně se s ním dá naučit hrát, není to nějak těžký. Pancíř trošku pomůže, ale spolehnutí na něj není, ale pokud si to člověk ošefuje i s vydrží toho podvozku, tak mu není moc co vytknout. Za mě ho můžu doporučit, není potřeba to hrát se žrádlem, kdo ví jak náladovou výbavou. A díky tomu, znovu se opakuji, je to ideální vozidlo pro nováčky, který mají rádi takový, řekněme, univerzální TDčka. No, každopádně já budu rád, když mi dáte vědět do komentáře, jak se vám hraje s touhle Karinkou. Každopádně já to zatím nemarkuju, proto tam mám obyčejné záležitosti. Kdybych to šel markovat, tak bychom se bavili úplně jinak, ale o tom si uděláme zase nějakou specialitu zvlášť a ne jako klasickou recenzi. No, to by bylo za mě tak nějak všechno. Já vám děkuju za sledování, budu rád za nějaký ten like, komentář, případně odběr a budu se na vás těšit zase příště, tak se zatím mějte. Pa, pa. A věřte, že za sledování této stanice všichni skončíte v pekle. Mějte se, papa. Pa.